To je čus lidi, vítám se u nového videa, právě jsem tady mid-game a počujeme teda Otisa na rank 30, takže uvidíme jak to půjde. Zatím máme nějaký 979, tady se Saltim, možná půjdeme na rank 35, uvidíme. Je to přece jenom dost času, ale tak možná bychom to mohli dát. Jo, zatím Otis mi zdá jako celkem dost dobrá postava, už jste mohli asi vidět challenge na těch 15 výher, co jsme to hráli, tam jsem mohl slyšet už asi můj názor, nevím kdy to vyjde, ale myslím, že to vyjde předtím. Před tím pushem, takže jo, máme tady teď tu zajímavou mapu, na kterou vůbec není špatný ten Otis. Takže paráda, máme tady první gol, rychlovka. Můžeme tady rovnou hodit tady gadget někam. Takhle blíž bych to hodil k sobě, ať máme prostě čas k ním dojít a zabít je třeba. Je tady musíme bacha, ale ten což by tam mohl dojít, let's go. Nice, a už nemůže střílet, paráda. A jo. Rychlá výhra, rychlej gol a uvidíme, kolik teda bude mít. 985, takže nám chybí 3 hry. Takže tady to bude asi takový kratší videjko, uvidíme. Možná tam ještě něco do toho dám, ale máte hnedka další doplňky, máme Max. Máme Underdog dokonce, takže uvidíme, jak to půjde. Hrajeme Squeak, Max a Otis, což si myslím, že je dost dobrý kombo. Hlavně s tou Max ten Otis, dost strong. Na to sur, že to nechci úplně feedit. Takhle je to celkem easy kill, jak můžete vidět. Tak jde. Krásně, hodil mi tam ještě jednu bombičku za 2000. Tak a tady by se teoreticky možná mohli dát ten gol klidněji. Můžete vidět, oni jdou takhle všichni nalevo. Tady můžeme tagnout, až nechápu, jak to funguje, že mi ještě stihnu vystřelit prostě a zabít mě. Takže celkem fail, nevadí. Teď to bude dost hard proti tomu Surgeovi. Tak, okay, pát, že jsou všichni nalevo, nebo nevím, co to je úplně za play tohle. Ok, nice. Zabil Taru, Squeak. Tady na to Surge jako se můžeme udržet na ten range, si myslím. Máme podobný, možná i stejný, ale on je takový naspeedovanější, takže to má jednodušší, bych řekl. Samozřejmě, když on mě trefí, tak je to za 1500 nebo za 1800, když já trefím, tak je to tak za 600. Tak, nice, to máme. Tady jsme teoreticky mohli dát ten goal. A Tara má gadget, tak to asi nebudeme riskovat, nebo i když. OK, tak chápu, co to Tara udělá. Takže jo, 1-0, paráda, vypadá to, že se svičili tentokrát, Tara dal poslední gadget, myslím, má ultinu, ale mohli bychom tady hodit takhle a nemůže nic dělat, takže ji můžeme doběhnout takhle, píky zabije, tady ale bacha na toho Surge, nice, ještě to směnu odkopnout, tady si můžeme počkat, vzít ten míč takhle do rohu a hitovat tu Max, Tara, ne, Tara má vlastně ultinu, tak tady musíme bacha trošku. A nice, nice, let's go. Vamos. Nice. Takže jo, ještě nám chybí asi dvě výhry nebo jedna, uvidíme. Kolik nám to dá z toho underdogu. OK, takže nám chybí přesně jedna hra, takže to bude asi hodně rychlý video tohleto. Thank you.
OK, měli bychom tady mít teďka poslední hru, máme 998. Takže jo, doufám, že to tentokrát vyjde. Tak nám to trvalo, jako jsme dvakrát po sobě prohráli. Prostě jo, jdeme na to, let's go. OK, zlatý dynamik. Budu trošku méně mluvit, jelikož bych to nechtěl úplně prohrát. Nice, tady první gol, let's go. Kdyby se mohli switchnout, aby šel já na to Fenga. Tak. On když vlastně přeletí přes tu trapu, tak mu to zůstane, což je paráda. Tady to je pra na hodně rychlou hru. Uvidíme, možná taky ne. OK, let's go. Máme to, rank 30 Otis, let's go. Asi první. V Česku a na Slovensku, parádička. Uvidíme, jestli ho dáme na ten rank 35, nebo ne. Ještě se podíváme. Yes, je to tam, takže jo. Já doufám, že se vám tady to video líbil. Určitě tady zanechte like, pojďte se odběr a my se budeme na další video. Čus. Felt it's